Zeptám se ještě, než začneme. Jak se máš? Ale mám se úžasně, jako Máš se vždycky. úžasně. Jako vždy, no, k tomu se dostaneme, co znamená u tebe jako vždycky. Já tě představím. Tomáš Slavata. Začnu větou, kterou jsem hrozně rád, že můžu říct. Můj kamarád, srdcař, člověk, který nikdy neumí říct ne, držitel mnoha ocenění. Mimochodem, v roce 2011 mu Mezinárodní olympijský výbor udělil cenu s názvem Sport a společenská odpovědnost. Dále byl Českým rozhlasem vybrán v projektu Hrdinové 20. století a tvrdí, že je důležité dětem dát čas dospělého člověka a ukázat pevné vzory v lidech, kteří vlastně jakoby formují potom ty děti. Tome, já vím, že ty jsi neměl úplně jednoduché dětství. Vím, že ses musel vypracovat. Momentálně děláš pro děti z dětských domovů spoustu a spoustu aktivit. Současně se pohybuješ po závodech terénního triatlonu, kde zajišťuješ závody dětí, současně i závodíš a tak dále a tak dále. Otázka na tebe, jak to všechno zvládáš? No, zvládám to hlavně díky tomu, že mám jakoby v té rodině svojí nebo vlastně v té naší hromové partě velkou, velkou podporu, že myslím si, že vždycky se strašně jako vyzdvihují ty moje činy, ale za každým chlapem se musí hledat jakoby ta kvalitní ženská, která ten prostor na to dá, takže já si myslím, že to hlavní, proč to zvládám s takovým nadhledem, a i takovou tou silou je právě to, že vlastně jsem si dokázal vytvořit to zázemí, ať už ve klukách, nebo vlastně to zázemí, který mi dokázala vytvořit Pája s tím, že mě prostě přijala s tím vším, že najednou mám vedle sebe člověka, kterýmu nevadí, že vlastně se musí rozdělit prostě o mě, a je to dobrý v tom, že člověk není v takovém jako napětí, že někam odjede, snaží se někomu vypomoct a pak by třeba celý večer nebo pak najednou otevře ten telefon na konci dne a viděl by tam 20 vyčítavých SMSek, že se nevěnuju svojí rodině, ale spíš to jsou prostě SMSky, které jako mě podporují nebo kde si vyjadřujeme tu vlastní podporu. Takže asi ten hlavní důvod, proč to dokážu zvládat, je ta rodina a hlavně Pája, která mě jako dokázala krásně přijmout takovýho, jaký jsem. Aby jsme posluchačům, spoustu lidí tě zná, ale spoustu lidí třeba netuší, kdo jsi. Můžeš říct třeba, jaký jsi měl včera den a ten den předtím, jak vypadá vlastně ten tvůj den, aby si člověk vlastně vůbec pochopil, jak ty to máš všechno nabitý. No, tak když to třeba vezmu v tom minulém týdnu, třeba když půjdu postupně, tak v minulém týdnu jsme zaváželi 82 dětských domovů po celé České republice, kdy já jsem vlastně strávil celý ten den za volantem auta. Mezi tím jsem si třeba střihnul, že jsem si vyběhnul na tu přečerpávací nádrž v Jeseníkách. Pak o víkendu jsem dělal ještě rychle závody vlastně pro děti ve velkých přílepech. Najednou, kdy prostě člověk hodně unavený a najednou přijde takový to pondělí, tak zase v pondělí už to byly hlavně takový to, kdy jsem měl nějaký schůzky, musel jsem řešit tresty na e-mailech, že najednou taková ta hlavní administrativa je hodně na nás doma, že nemám za sebou tým, jako má třeba spoustu velkých nadací, že mají na všechno lidi, tady opravdu se snažíme všechno vlastně zvládat v rámci té rodiny, kdy to musíme rozdělit, kdy třeba část rozváží dezinfekcí Pája, když nestíháme, tak oslovím svoje přátele. Je to takový, že ten den bych potřeboval asi mít mnohem víc času, ale vždycky se to snažím hodně flexibilně skloubit, ale neříkám, že třeba v pondělí jsem pak neskejsnul u seriálu na Netflixu a šel jsem spát ve 2 ráno, protože se koukám prostě na Lucifera, nebo teďka je tam dobrý, jak za nás jsme chodili do kina na Karate Kid, tak teďka je takový volný seriál o těch tvůrc, nebo o těch hercích vlastně, kteří to hráli, jako nebo prostě dál, jak pokračovali, takže samozřejmě takový můj relax, není to o tom, že bych neměl čas úplně na sebe, nebo na tu rodinu, nebo
na tu rodinu, ona sedí pája vedle mě a musím Já dát. jim páju, já jsem pochopil. Ne, ale jako jo, ten, jako ty dny jsou nabitý, ale ta motivace je hlavně v tom, že já prostě chci ten den prožít naplno. Já bych nedokázal, jakoby neumím to, jakoby fakt se třeba celý dopoledne nebo jen tak si lehnout a fakt přes ten den nic nedělat, že si to pak jako sám vyčítám. Teďka jsme v plném proudu, že musíme rozstřídit strašně moc oblečení, vlastně, který budeme v příštím týdnu lifrovat do Řecka, vlastně do jednoho z táborů, kde jsou hlavně děti, takže a pak už vlastně mi připravili další dezinfekce pro ty dětské domovy, takže teďka zhruba na měsíc máme hodně práce a je to takový jako, že člověk je unavený, ale zase ta zpětná vazba, když vám pak ty dětské domovy nebo ty lidi píšou, že si toho strašně vážejí, tak vás to strašně posiluje, ale hlavně člověk nechce zklamat. A ty lidi, kteří políhají na pomoc a i třeba ty dětské domovy se od toho března dostali opravdu do strašně jako tíživý situace, kdy ten personál jede strop, zřizovatele mají svých starostí jako hodně a oni v tom zůstali víceméně sami, tak se snažíme tam být pro ně jako po té lidské stránce, že si myslím, že ani tak nejde o to, jestli jim ty dezinfekce přivezeme, ale spíš o to, že cítějí, že vlastně jsme tam s nima, že s nima komunikujeme a snažíme se naplnit ty jejich vlastně ty věci, které nutně potřebují pro ten vchod v rámci té pandemie. No. Já, když jsem se s tebou potkával poprvé, tak ty jsi mi povídal, že jsi byl svým způsobem trochu rebel, takový ten, a pak když jsem si o tobě něco četl, tak jsem se i dočet, že ty jsi opravdu neměl jednoduché dětství. Kde se vlastně, teď už chápu tu energii, teď jsem to viděl, ale prosím tě, kde se vlastně v tobě to zlomilo najednou jako do té dobročinnosti? Jestli můžeš stručně popsat vlastně jakoby to dětství, protože to opravdu nebylo jednoduché, a jestli to byl třeba impuls pro to, co děláš dneska, nebo kde se to v tobě najednou vzalo, že vlastně z mladýho kluka se stal chlap, anebo už v té době, když jsi byl mladý, že najednou začal pomáhat, že to najednou obrátil, že ten svůj život vlastně věnuje svým způsobem ostatní. No, je to jako těžký zlom, prostě od jak živa jsme tak trošku sobci a samozřejmě ta rodinná situace, která u nás byla vlastně v takovém tom úvodu, mě samozřejmě jakoby směřovala v tom, že jsem strašně chtěl upozorňovat sám na sebe, chtěl jsem, nebo očekával jsem, že ty lidi kolem mě budou zachraňovat. Uměl jsem velice dobře s tím okolím manipulovat vlastně pro ty svoje nějaký cíle nebo proto, aby mě někdo litoval, protože jsem se tím prostě kompenzoval to, co nepřicházelo z té rodiny, kde moje rodina nefungovala, svýho otce jsem nikdy nepoznal, moje máma vlastně svoje problémy řešila alkoholem a víceméně jsme každý ze sourozenců vlastně šli svým světem, kdy moje nejstarší nebo nejstarší ségra otěhotněla v 15 letech, kdy já jsem se jí pak staral o děti. Ale spíš asi ten hlavní zlom si myslím, že přišel v době, kdy jsem najednou začal pociťovat, že nechci jít ve stejných stopách jako ta rodina, kde jako opravdu, když vidíte, že prostě v té rodině se děti dávají do dětských domovů, kde jakoby ten dětský svět nebo to dítě, ten dospělý svět nedokáže moc uchopit, tak najednou taková ta bezmoc ve mně asi vyprovokovala takovou tu chuť to změnit, nejít, nesklamat jako člověk možná, no, že si myslím si, že každý z nás bojuje s tím, že nechce zklamat a myslím si, že to je taková ta asi hlavní motivace, kdy pro mě je strašně důležitý vlastně tady být pro ty děti, aby nezažívali tu stejnou bezmoc jako já, nebo aby našli nějakou inspiraci a vzor v člověku, který bojoval s něčím obdobným. A asi ten zlom, taková ta možná i naštvanost jako vůči té svojí rodině, že vlastně takhle by to být nemělo,
a za každou cenu dokázat. Asi tam byla určitým způsobem taková ta trošku ta soupeřivost vlastně v určitý mámě, kdy já jsem jí chtěl dokázat, že vlastně to, že dokážu vychovat ty děti od té ségry a že dokážu nějakým způsobem se vymanit z těch starostí. No. Ale jako chtít stručnou odpověď v mém podání, kdy já mluvím strašně květnatně a vždycky nad tím jako i přemýšlím v tu chvíli, je vždycky náročný, ale asi ta motivace je opravdu v tom, že nechci zklamat a myslím si, že když člověk je v něčem úspěšný nebo se mu něco zadaří, tak by měl i přijmout tu zodpovědnost za to okolí. V tom já si myslím, že je ta demokracie, kterou máme a máme svobodu vlastně být sami sebou, ale to zároveň znamená vlastně být i svobodný v tom, že přijímáme tu zodpovědnost kolem sebe, že by nám to nemělo být lhostejný. Já to řeknu na rovinu, ty jsi byl i v klubu českého klubu Fair Play. A vůbec k tomu Fair Play já bych jako docela i směřoval. Co tě vlastně dneska na té společnosti, a teď vynechme politiku a tak dále, ale co tě vlastně na té společnosti štve? Co by si jako by chtěl na té vlastnosti těch lidí svým způsobem změnit, pokud by to šlo? Já teďka koukám. Se s nám stek, ale my tě slyšíme. Tak a teď tě neslyšíme, ale počkej, teď tě neslyším. Teď tě neslyším, neslyším, neslyším. Ne, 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 ne. Vidím, že se ptáš, jestli tě slyším, ale neslyším. Nemáš vyplý zvuk? Jestli nemáš vyplý zvuk, zkus, ne, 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 neslyším tě. A předtím to šlo. Jestli se s nám, tak, ano. A všimněte si, že i takovýhle geniální člověk umí nadávat, pokud ne, ne, neslyším. Pokud umíte odzírat, tak hrozně mě to mrzí, ale bohužel stále není slyšet. Ne. Tak, aha, tak on zkusí Tomáš se přihlásit ještě jednou. Uvidíme, vyzkoušíme, jestli... Já teď je to právě na těch moderátorech, kteří by to měli jakoby zvládnout a tak dále. Pokud byste chtěli něco o Tomášovi vědět, doporučuji 13. komnatu Tomáše Slamaty. Byla o něm natočená i tenhle ten dokument, takže tam se o něm určitě něco dozvíte. No a kdo byste chtěli vlastně o Tomášovi cokoliv vědět, tak stačí vygooglit, protože o Tomášovi je spoustu věcí známo a tak dále. Tak zkus mluvit. Už se Ne. slyšíme. A, už jo, teď jo, už jsem se lehl, že ne. Tak já se vám tady prostě ty Kunratice, no my bydlíme v Kunraticích. Ale ne, jakoby, abych se vrátil k té otázce, co se týče o společnosti. Já si myslím, že teďka i to, co se děje kolem nás, jako hodně poukázalo na to, že se dokážeme semknout vlastně v době, kdy je to zapotřebí, kdy často zdůrazňuju, že není jakoby důležitý to, kdo nám vládne nebo co je systémově daný, ale vždycky vlastně záleží na tom, jak my sami dokážeme ty věci měnit kolem sebe. Jo. Nemůžeme, člověk musí přijmout to, že nedokáže změnit celý svět, ale stačí, když začneme u sebe a jdeme nějakým příkladem vlastně v těch hodnotách, jakoby v tom přístupu fair play, ale je to i o určitý o pokoře. Prostě člověk, když, ale je to přesně o tom, jakoby s velkou silou prostě přichází velká zodpovědnost a samozřejmě ve chvíli, kdy se mi povedlo vychovat děti od mý ségry, najednou se začalo víceméně třeba i víc psát v médiích o tom mém příběhu a o tom, co jsem dokázal, tak najednou s tím přichází velká zodpovědnost vůči těm lidem, který k vám začnou vzhlížet. A myslím si, že ta v té společnosti, i přesto, že nás strašně ovlivňuje vlastně ta taková ta negace, která přichází ze strany prostě těch médií, ať už
politika, všechno, tak jako člověk by se tím neměl nechávat ovlivňovat. Prostě dívat se na to, co může dát své rodině, co může dát jakoby těm lidem kolem sebe, protože vždycky to budeme utvářet my lidi a ten systém kolem nás, když si to necháme vzít, to vlastně to, že si chceme splnit svoje vlastní sny, tak je to jenom naše vlastní selhání, nikoli v selhání jako ve společnosti. A to, co mě štve, je možná jenom to, že je až moc negativního kolem nás, že prostě hold musíme se smířit s tím, kdo nám vládne, jak to je, ale to, že já vždycky nechápu, že i spoustu mých jakoby přátel jsou jakoby schopný ztrácet čas vlastně různýma komentářema k dění o politice a přitom jako sami za sebe dokážeme změnit mnohem víc. Je to, podle mě je to zbytečný, že pak si vždycky říkám, že když se vyjádřím špatně vůči někomu veřejně, tak v čem jsem lepší než ten člověk, proti kterému se snažím veřejně zabojovat. Prostě pro mě je důležitý to, co dokážu já sám jako člověk a v tom jako a tak to i směřuju. Prostě štve mě spoustu věcí, ale nikdy bych to nedokázal vyjádřit veřejně, protože prostě se spíš chci tu energii a takovou tu naštvanost jako směřovat k tomu, že chci změnit to okolí. Já vidím, že se přihlásil Tomáš Langhammer. Tome, srdečně zdravíme. Král Krušnová. No a v tuhle chvíli musíme přejít automaticky k triatlonu. To jinak není možný. Tome, malinko odbočíme. My se ještě vrátíme k tomu, ale ty jsi triatlonista par excellence. Současně máš triatlon Slavata Tour. Co to znamená triatlon Slavata Tour? Popiš mi vlastně, co děláš pro děti v rámci triatlonu. No vlastně Slavata Triathlon Tour, to je série závodů, která vznikla před 10 rokama. A je to série závodů, která dává dohromady jak děti z dětských domovů, tak děti z veřejnosti. Jezdí tam i děti, které třeba si nemůžou dovolit svoje vlastní vybavení, protože v rámci těchto závodů vlastně ty děti od kol, helmy, prostě cokoliv je zapotřebí, tak jim půjčujeme vlastně zcela zdarma. Slavata Tour je vlastně závod, který dává šanci naprosto každému dítěti bez ohledu na to, odkud vychází. Jestli to je dětský domov, slabší rodina nebo skvělá rodina, ale jenom pro příklad, když si vezmete, že třeba na těch závodech najednou stojí nastupních vítězů vlastně děti, kde jsou děti z dětského domova se skvělý rodiny, pak prostě třeba dítě jako z prostředí, který není úplně jednoduchý, tak najednou jsou tam všichni na tom jednom poli a jsou si naprosto rovni a najednou i to dítě z té dobré rodiny, který má třeba dražší kolo, než na kterým závodím já sám, tak dokáže tu ruku tomu dítěti dát a vlastně najednou je tam ten přirozený respekt. Je to vlastně stejný, jako kdy sport dokázal vypomoct strašně mě vybojovat vlastně nějaký to svoje sebevědomí, nějaký jakoby být silnější než ty démoni, který si nesu vlastně z toho dětství, tak vlastně chci jenom skrze ten Slavata Triathlon Tour těm dětem dát tu stejnou sílu vlastně se tomu postavit, tomu osudu, tak jako já a i těm dětem, který se mají dobře vlastně ukázat ty ostatní děti, které i přesto, že nemají to kvalitní zázemí, dokážou často za ten svůj sen zabojovat mnohem víc. Je to prostě taková ta vzájemná inspirace. No. Teďka taková složitá otázka, protože ty už jsi zažil podle mě spoustu takových jako krásných dětských příběhů. A i jsi zmiňoval, že nechceš mluvit o negativních jako věcech, že chceš mluvit o pozitivních. Nevybavíš si teďka náhodou nějakou věc, kdy třeba, ať už na závodech, nebo v tom dětském domově, nebo někde, kde prostě opravdu se ten život toho človíčka jako krásně změnil, že prostě byl inspirovaný, nebo jestli na závodě, nebo prostě co ti utkvělo v hlavě, že si pamatuješ. Já ti dám čas na rozmyšlenou, jenom řeknu, co se stalo mně, jako jo. Já si hrozně pamatuju, že v Hradci Králové na závodě, kdy se prostě jela ta střední trať, tak se tam najednou motala v depu nějaká holčička, které jí bylo možná 8, 7 let
A já jsem furt chtěl, ať ti odvedou pryč, jakože proč tam běhá mezi těma kolama. A teprve potom, teprve potom jsem zjistil, že tahle ta holčička, ne že se tam motala, ona byla součástí závodu. A mě vůbec nesecvaklo, že by takhle malá holčička mohla být vlastně v závodě mezi dospělýma, mezi chlapama, kterým bylo 40-50 let a opravdu odplavala v tom rybníku celou prostě tu délku, včetně jela na koles, dojela samozřejmě logicky někde vzadu. Ale ten potles, který ona získala, tak to bylo tak inspirující, že ona ten příští rok tam jela znova. A pamatovala si prostě, jaký to bylo. Tak to je pro mě jako jeden z krásných zážitků, kdy vlastně se dá ovlivnit ten človíček, že prostě najednou se na to může být impuls tomu sportu. Nemyslím tím vítězit a tak dále, ale zúčastnit se. Máš něco podobného ty? Ne, jako určitě tak je. Já často hovořím o tom, že ty děti z toho prostředí, kde se hodně vlastně pohybuju, tak vlastně to jsou děti, které často nestojí o naše milodary nebo nějakou materiální prostě podporu, ale vlastně stojí o ten náš čas, kdy vlastně, když my jim vypomůžeme splnit nějaký zážitek nebo že dokážou něco hmatatelného, což je vlastně třeba příklad té cesty k Baltu, kde vždycky ten dětský domov dá dohromady tým, kde ty děti trénujou a najednou za 5 dní musí zvládnout přes prostě 580 kilometrů. A já jim díky vlastně tomuhle 5dennímu jejich trápení, kdy oni posouvají sami sebe, jim vlastně vypomůžu něco dokázat. Pomůžu jim, aby měli něco, co můžou uchopit a s čím můžou pracovat a být na sebe hrdý. A to strašně je důležitý v tom, že to často vlastně, když získáme tu svoji vlastní hrdost i s tím sebevědomím, tak nám to strašně dopomáhá vlastně zvládat ty stresové situace. Co se týče právě jakoby té motivace vůči těm dětem nebo těch příběhů je kolem mě opravdu hodně. Často je to i vidět na Facebooku v těch komentářích, který často komentují ty děti, třeba Nicole, holčina, která sama prostě vyrůstala v dětském domově, sama je strašně silným člověkem a i přesto vlastně neustále píše, jak vlastně jak ke mně vzhlíží, jak se toho nesmírně váží, ale přitom ona musí vybojovat prostě tu cestu stejně jako já a ten respekt si zasluhuje a vlastně cítit jakoby tu její, ten její, jak bych to řekl, vlastně ten její jako respekt nebo tu úctu vůči mně nebo to, že jsem ji inspiroval k tomu ten svůj život změnit, je strašně silný. A těch příběhů, že to je Štěpán, který mu je už dneska 22 let a vychovával jsem ho prostě jak dlouho, nebo Julek, prostě Tomáš s Mirkem, je to spoustu dětí, nebo děti, které díky mně vyhráli svoje první kolo třeba před 10 rokama a to kolo se stalo jejich součástí, jejich ventilem. Je to přesně o tom, že člověk si musí říct, jako, že co vlastně těm dětem chce dát, jo? Jestli je chce rozmazlit a nějakým způsobem si myslet, že je tím zachraňuje, anebo skutečně jít a ten svůj čas jim věnovat a když vidím, že to dítě se snaží, tak vlastně je dobrý ho pak podpořit, ale v té konkrétní věci, poskytnout mu to materiální zázemí pro ten sport a často ty děti to dokážou pak uchopit, protože cítí, že si to zasluhují. To dítě musí vnímat, že si to vybojovalo, ne, že to přijímá jako samozřejmost. Ty jsi zmínil dvě věci. Cestu k Baltu, já jenom, ne, možná všichni posluchači tuší, co to je. Ty jsi to tam nastínil, že vlastně opravdu ty děti, včetně tebe, jedou vlastně k Baltu, jsou tam zastávky, ale oni tam opravdu dojedou na kole. A mezi tím vlastně se vybírá vždycky jako nějaký příspěvek, že můžou to lidi sledovat. Já jsem to sledoval tenkrát na Facebooku, kdy byly příspěvky po každém dnu, kdy vlastně ty děti jeli a ta cesta je neskutečně dlouhá. Jako jo. Končí to samozřejmě fotkou, kdy jsou potom u toho Baltu. No a to je ta jedna věc. Kolikrát se to jeli, prosím tě, už? Vlastně teďka měl být čtvrtý ročník, ale díky vlastně té pandemii se celá akce musela zastavit, protože jsme vlastně nevěděli, jak by to bylo tím, že se jede na hranicích s Polskem a s Německem. Na příští rok vlastně se plánuje, že nakonec pojedou, už bude víc dětských domovů, protože jsem
ten zájem zrovna o tuhle tu věc je poměrně velký a já vím, že do konce svého života bych nikdy nebyl schopný pojmout všechny ty dětské domovy. Takže příští rok pojedou 4 dětské domovy, který vlastně vytvoří týmy. Každý ten tým si vždycky vybere, na koho chce přispět. Že je to právě o tom, že je strašně i důležitý ty děti naučit, že i přesto, že jsou v nelehké situaci, tak to neznamená, že by neměli zapomínat vlastně na to okolí. A najednou oni i to, když sledují, jak ty lidi třeba přispívají na tu sbírku každým tím dnem a oni vidějí, nebo pak třeba předávají ten šek tomu domovu seniorů, tak je to jako strašně hezký vlastně daný jako dohromady, kdy najednou i spojují ty světy mezi těma dětma a mezi těma vlastně dědečkama s babičkama v těch domovech seniorů. Prostě je to o tom o spojení, o tom takový tý přirozený integraci jakoby nás všech, že já strašně nemám rád nebo strašně nerad chodím na takový ty VIP akce, kam mě jako často zvou, my tam prostě spájou a ani často nechodíme nebo odmítáme to, protože já se často v té společnosti prostě necítím dobře, kde ty lidi jenom vlastně chtějí ukazovat, že na to mají nebo že nějakým způsobem jsou úspěšní, ale vlastně když se jich pak zeptáte na nějakou práci v terénu, tak často nejsou vlastně schopní jednat flexibilně, což byl přesně i příklad vlastně toho, co se stalo v březnu, kdy najednou ze dne na den se naše země ocitla v nějaký situaci a spousta velkých nadací vlastně nebyla schopná na to vůbec zareagovat a my jsme najednou od začátku nouzového stavu tím, že máme jakoby tu svobodnou vůli i to svobodné financování vlastně dokázali okamžitě tu situaci řešit. Najednou se ztratila vlastně ta flexibilita, která si myslím, že často je jakoby strašně důležitá i v tom, když si člověk chce naplnit ty svoje cíle. Musí se umět rychle přizpůsobit. To je cesta k Maltu, co jsi zmínil v tom asi před 2 minutami, co jsi povídal. A potom si povídal, že vaší rodinou prošlo mnoho dětí. A teď se s nám zase ztratil, tak doufám, že se nám zase objevíš. A jestli bys mohl nějakým způsobem na to zareagovat, nebo respektive nějakým způsobem osvětlit, vlastně kolik, protože ty máš páju a máš krásnou dcerku, ale současně tvoji rodinu, vlastně tu hromovou partu, jak říkáš, vlastně tvoří mnohem, mnohem víc lidí. Tak jestli bys mohl jako naznačit, jak to je. Tomáš nám odešel, ale on se nám zase vrátí. Klidu vydržte, nikam neodcházejte. On prej bydlí v Kunraticích a mají tam špatný připojení. Takže to je úplně v pohodě. On nám za chvilku zase se vrátí. Už je zase tady. Jo, Pavel ne, tak pozor. Pavla ne. Nebo jo, Pavla. Aha, tak asi Pavla, počkat. Tak pozor. Tak možná, že to bude přes někoho jinýho, tak zkusíme Pavlínku. Já jsem teda čekal Tomáše, ale možná se připojí jeho žena, takže uvidíme. Ještě, že ji znám. Jo. Ale teď jsem se lek, že budu, teď jsem říkal Pavlu ne, a pak jsem si uvědomil, kdo to je. Ne, prosím tě, já se, fakt jako mě zrazuje technika tady dneska úplně kompletně. Ale to je v pohodě, já můžu říct, že já tohle zažívám dneska celý den, takže úplně v klidu, mě by překvapilo, kdyby to dneska fungovalo, ale jenom zopakuji otázku. Vrátil jsem se zpátky, že vlastně tvoji rodinu, dá-li se to tak nazvat, teď nechci nikoho jako vyčlenit z té rodiny, samozřejmě ty, tvoje krásná dceruška a tvoje krásná ženuška Pavlínka, ale já vím, že tvoji rodinu vlastně prošlo a je součástí spousty lidí. Řekni mi tedy, jestli můžeš mi říct, co znamená hromová parta. A ty jsi zmiňoval Julka a Štěpána a tak dále, ale já vím, že na Facebooku tam byly další 2 děti, které najednou se staly součástí vaší rodiny. Jak to vlastně u vás funguje? No, u nás to funguje tak, že vždycky třeba přes velký prázdniny se snažíme k sobě, nebo když jsou vánoční prázdniny, tak si k sobě bereme i děcka jako z jiných dětských domovů, že vlastně nechceme vlastně jakoby to, že si vezeme domů 2 děti, které vychováváme, tak to pro nás neznamená, že vlastně tím jako uzavíráme vlastně ty dveře ostatním dětem. Ta hromová parta
je víceméně vždycky to nejužší okolí naší rodiny, jo. To je prostě, když jsme na akcích, tak to jsou naši přátelé, nebo to seš prostě v ten den, to seš ty, protože najednou ta hromová parta vlastně utváří nějaký ty okamžiky v ten daný moment i toho závodu, nebo to, kdy vlastně často ty organizátoři, třeba když tady je Tomáš Šlangamer, nebo prostě Jirka z Milada Tlonu, prostě to jsou lidi vlastně, pro který kdy najednou, když ty síly spojíme, tak vlastně je to pro nás vzájemná jakoby čest, je to vzájemný respekt a najednou tam vzniká vlastně ta hromová atmosféra, něco, co jako v tu chvíli prostě nejde přemoc, protože tam v tu chvíli není nic silnějšího, protože v tu chvíli dokážeme řešit přesně jako flexibilně ty věci, když nastanou, cokoliv je zapotřebí, umíme to jako dát dohromady a v tom je vlastně ta síla, jo, že a ta hromová parta, samozřejmě to nejužší jádro je prostě Julek, Štěpán, Pája, naše malá Tereska, pak jakoby Týnka, třeba která má na starosti vlastně celou tu atletiku řepy, vlastně díky který můžeme hodně věcí financovat. Je to prostě spoustu přátel, na který já se můžu kdykoliv obrátit a vím, že mi vypomůžou. A to je pro mě strašně důležitý. No. To je hromová parta a samozřejmě nikdy vždycky i přesto, že víme, že najednou třeba fakt přes ty prázdniny jsme tady najednou měli o 2 děti navíc, k tomu ještě naše malá Tereska, tak vlastně nechceme jakoby v tomhle tom ustoupit. No. Chceme skutečně tu šanci těm dětem dávat tak, jak jsme schopní. No. A i do budoucna. Jako nikdy nevylučujeme, že si nevezmeme další děti z dětského domova k sobě. To je úplně úžasné slyšet. Já totiž si vybavu jednu větu z dokumentu o jednom významném pánovi. Asi všichni tušíte Nicholas Winton a tak dále. A on pronesl krásnou větu, že dobro je nakažlivé. Souhlasíš s tím? je to tak, no, ale já často jako vždycky říkám, že to, co dělám, je prostě zdravý sobectví. Prostě to, co dělám, naplňuje i mě samotného a strašně jakoby mi to vypomáhá vlastně přemoc ty vlastně to dětství nebo to, co si člověk nese nebo takovou tu určitou bezmoc a i to místo ve společnosti, takže je to o tom, že čím víc dobra vykonám, nebo čím víc jako si myslím, že se zachovám správně, tak jak by se ta společnost měla zachovat, tak vlastně mi to i dodává mě samotnému nějaký sebevědomí, nějaký zadosti učinění, jo? Že často se spíš jako snažím vysvětlit, že ta společnost jako vždycky toho člověka, toho jedince vyzdvihne, ale je to jenom díky tomu, že najednou ten jedinec se rozhodne jinak než ostatní, že najednou je tam takový to, že neupřednostní sebe. Jako a jinak vlastně, ale to neznamená, že nemyslí na sebe. Jo? Je to prostě o tom, jak si kdo z nás dokáže vyložit nebo jak si vlastně ospravedlňuje často to svoje vlastní chování. Teď jsem si, Kolik no. odhadem najezdíš kilometrů za měsíc? No, teďka třeba, jak máme ty rozvozy, tak jako teďka je to třeba kolem 8 000, no. Teďka fakt tím, jak jsme znova rozjeli jakoby ty rozvozy těch dezinfekcí i stahujeme to oblečení vlastně z těch dětských domovů pro ty děti v tom uprchlickém táboře, tak vlastně je to ve větším jakoby objemu, ale většinou třeba, když je plná sezóna, není pandemie nebo nějaký nouzový stav, tak většinou to vychází, že opravdu během toho měsíce jako nalítáme vždycky třeba kolem těch 4 až 5 000 km, že často třeba přes jeden víkend děláme 2 akce a ty akce jsou opravdu od sebe i klidně 300 km, kdy jako přejíždíme přes noc, aby jsme tam už třeba od 5 od rána stavěli tráť a snažili se vypomoct vlastně těm samotným organizátorům. Ale u mě je výhoda, že mě jako strašně baví řídit. Já u toho prostě odpočívám a je to fajn. No.
Ty povídáš o tom, jak neustále pomáháš někomu jinému. Nebo povídáš, jako říkáš, jak žiješ, ale my z toho chápeme, že pomáháš vlastně někomu jinému. Neříkám, že tohle video bude sledovat tisíce lidí, to určitě ne. Ale jak my běžní smrtelníci můžeme pomoct někdy tobě? No tím, že se na mě hezky usmějete někde. Dobře, ale povídáš to... o oblečení, povídáš o jiných věcech. Je nějaká možnost, dobře, sledují to lidi, kteří nemají miliony, nemůžou poslat miliony. Sledují to lidi, kteří ale třeba mají doma nějaké věci, nebo cokoliv, nebo starý kolo, nebo něco. A třeba by v duchu říkali, když to poslouchají, Ježíš, já bych třeba chtěl pomoct, ale nevím, jestli by zrovna tohleto ocenil, aby jsme ho vlastně nezavalili nějakýma věcma, který vlastně on nepotřebuje. Co by ti pomohlo? No, je to jako nejideálnější stav je, když jakoby ty lidi sledují můj Facebook, protože tam jsem jako nejaktivnější, tam dávám vlastně vědět o všem, co se děje, jsou tam i informace prostě k daným aktivitám, které zrovna v tu chvíli jsou, když se chce někdo připojit, ať už k tomu, když nakupujeme dezinfekce, tak můžou ty lidi i přispět jakoby k tomu, co dáváme dohromady my, nebo když prostě teďka dáváme dohromady co nejvíc dětského oblečení, tak vlastně samozřejmě je to jenom o tom buď napsat do komentáře. Ty komentáře jsou kolikrát lepší, protože já pak často na tom Messengeru už to nezvládám jakoby obhospodařovat, že těch vzkazů je třeba na tom Messengeru opravdu někdy hodně a já už pak nemám jako sílu se tím jakoby vracet se k tomu, ale ty komentáře jako se snažím, jako nejde to všechno, buď budu ten den řešit vzkazy a zapomenu reagovat na komentáře, ale je to strašně těžký v tom najít nějakou tu rovnováhu. Ale prostě když mi napíšete nebo i napíšete do komentáře, tak já většinou si pak snažím předat rovnou moje telefonní číslo, protože to je lepší si zavolat, sladit to a nebo prostě pošlu nějaký odkaz a můžeme to jako pak řešit dál. No. Já vidím, že nám to komentoval Tomáš Langhammer, teď vidím, že i Jura to komentuje a komentuje to velmi jednoznačně, protože já tvrdím, že teď nevím, jestli to bavím s Tomášem Slavatou 1 nebo s Tomášem Slavatou 2. Protože já stále tvrdím, že ty musíš mít dvojníka, že není možný, nikdo mi to nevysvětlí, aby ty v podstatě fungoval v tomhletom jako v jednom originále. Slyšel jsi to už někdy i od někoho jiného? Ne, určitě, jako je to hodně častá věc, jako že je to prostě o tom, že opravdu v ten den dokážeme to hodně stihnout, dokážeme to nějakým způsobem jakoby pospojovat, ale je to přesně o tom, že já jsem se naučil s tím časem nějak jakoby dobře nakládat, dobře to prostě plánovat. Jo, už tady za mnou běží malá téska. No ne, jakoby je to o tom čase, že já prostě musím to nějak poskládat a vždycky se to snažím nějak udělat, abych dokázal vyhovět jakoby těm lidem kolem mě, který se na mě obrátí. No. Někdy je to hodně těžký, protože těch dotazů je hodně, nedokážu reagovat na všechny, ale snažím se vždycky aspoň tu část nějak naplnit a hlavně nikdy nechci jako se stát člověkem, za kterého třeba ten Facebook začne řešit někdo cizí, protože prostě tím bych jako ztratil ten kontakt a vím, že hodně jako lidí úspěšných to tak prostě má, že se jim o jejich sociální sítě vlastně stará nějaká firma nebo někdo cizí a to si myslím, že je strašně špatně, protože ve chvíli, kdy chceme předat kus sebe nebo chceme nějakým způsobem stavět nějaký morální hodnoty, měli bychom to být vždycky jenom my a ne se schovávat za nějaký marketing nebo prostě i ta doba, která teďka je, mě hodně jako mrzí v tom, vlastně když už si se vidíš teďka, když jsi se ptal, jako v čem mě štve třeba ta dnešní doba, štve mě to hodně v tom, že opravdu pro mě to bylo ve spousty věcech hodně morální kocovina, kdy opravdu i přesto, že jsou nouzový stavy, ta doba je jiná, čeká nás strašně moc těch.
ty lidi hodně jako velkých společností i velkých nadací si stále jedou v tom svém tvrdém marketingu a PR místo toho, aby vlastně to dali teďka na stranu a snažili se opravdu konkrétně řešit vlastně tu vzniklou situaci a ty lidi vlastně podporovali bez toho, aniž by vlastně si pak platili reklamy v televizi, aby o tom všichni věděli, že nakoupili 10 tisíc roušek. Jako kdo ví, že my jsme rozvezli 17 tisíc litrů dezinfekce po celé republice. Prostě je to, prostě tahle ta doba je, jakoby je důležitá v tom, aby jsme teďka řešili to, co vzniklo a pak dejme tomu prostě řešili na nějaký PR-ový nebo marketingový prostě věci. A myslím si, že je to, vnímám to jako jakoby nemorální vlastně, aby někdo v tuhle tu dobu zneužíval vlastně tu určitou situaci, která je ve svůj vlastní prospěch. Jo. Je to, to je to, bychom si měli teďka všichni dát na stranu a spíš se zaměřit na to, aby jsme to do budoucna zvládli, protože ta recese po finanční stránce bude strašně velká. A furt si myslíme, že ono to nějak dopadne, ale opravdu ty dopady třeba i u těch samoživitelek, kde jsme třeba i platili nájmy samoživitelkám, aby vlastně tu situaci zvládli, bude opravdu velká a budeme muset teďka být, jakoby nebudeme, bude zapotřebí třeba šít roušky, ale myslím si, že strašně důležitá teďka bude vlastně ta ekonomická solidarita. Jestli dokážeme ty lidi kolem sebe podpořit, kteří se dostanou do finančních situací a starají se o děti. No. Mm-hmm. Má Tomáš Slavata nějaký sen? Sen? No chtěl bych prostě pokračovat dál v tom, co dělám. No. Já musím prostě to zaklepat, že opravdu já jsem v tom, co se mi povedlo, jsem šťastný, sice jsem často unavený, ale jsem spokojený. Prostě můj sen by byl, kdybych v tom dokázal pokračovat dalších třeba 10-20 let a dokázal vlastně těm lidem nebo podporovat dál ten, jakoby ten sport, podporovat obecně ty děti a vlastně mít nadále jakoby tak hezký vztah, který máme tady u nás doma, že se dokážeme navzájem vlastně podporovat a držet se vlastně v těch nejtěžších chvílích, protože Pája prostě je ta, která mě tady vidí, když nemůžu spát, kdy usínám s těžkou hlavou, jak to všechno zvládnem, nebo kdy prostě řešíme, jestli si půjčíme finance na další dezinfekce nebo ne, prostě je to, tak to prostě je, jestli jsme schopní to ufinancovat do budoucna. Je toho jakoby spoustu, ale přál bych si, aby nám ta energie vydržela jakoby dál, protože teďka to bude strašně zapotřebí, aby jsme se semkli a do budoucna jsme to zvládli bez ohledu na to, kdo nám vládne, protože budeme to muset zvládnout my. No. Já se dívám na čas, že už se nám chýlí pomalu ta hodina, to já v 18.00 musím stát před žáky a logicky je jasný, že v 18.00 nemůžu živě vysílat, to jako není možný. Takže jedna taková výzva pro posluchače, pokud nás někdo se dívá, vidím, že tam někdo je, tak pokud máte nějakou otázku na Tomáše, tak klidně posílejte, Tomáš odpoví. Já zkusím jednu takovou ještě. Co teďka tě čeká v nejbližší době? No teďka vlastně, jak jsem říkal, že my teďka budeme v týdnu musíme rozstřídit prostě asi 16 kubíků oblečení. Když to řeknu na kubíky, je to, máme úplně narvanou kůlnu až po střechu vlastně pytlema s oblečením, který musíme rozstřídit do banánových krabic, musíme to všechno na to dát cedulky, co v tom je a nějakým způsobem vlastně připravit všechno do 19. října, kdy se vlastně s touhletou materiální výpomocí vlastně vyjede směr Řecko, kde to budeme vlastně přímo osobně předávat do vlastně do toho tábora, kde oni si to budou všechno přerozdělovat a samozřejmě už v manufaktuře mi vlastně vyrábějí další dezinfekci, kterou budu pak rozvážet vlastně hned po tom, co vyřešíme
vlastně tu materiální pomoc vůči tomu Řecku a jak dojedu vlastně ty dezinfekce, což bude zase na nějakých 14 dní, tak si myslím, že někdy v polovině listopadu už prostě slibuju i páje, že bych se měl trošku víc věnovat taky svojí rodině a svojí malý dceři. Tak uvidíme, Dnes, co jo, nám dobrý, to máš. Má to tady. Dobrý, dobrý. Jo, uvidíme. Už jsme. Jo, ono se nám vybíjí další telefon, jako já se z toho picnu. Ne, je to, ale já si stejně myslím, že ani v tom polovině listopadu, jako prostě si myslím, že jako bude dost práce, musím opravit veškerý vozový park, připravit vlek, dodělat věci, které se nestihly a jakoby zase všechno připravovat na následující sezónu a věřit tomu, že ty závody a všechno budou, protože ze spousty dětma jsem se vlastně díky tomu letos nemohl vidět a prostě hodně dětí se nemohlo účastnit těch našich tak. To se zlobí nějak. Slyšíme to, teď se slyšíme. Ono vypadá, že opravdu máme posledních pár minutek. Tome, zeptám se na jednu věc. Co by si vzkázal, ne dospělá, nebo i dospěláku, ale zejména dětem? Protože za mě si takový ten, já jsem vždycky říkal, že je potřeba hledat vzory. Vzor třeba dejme tomu po sportovní stránce, vzor po jakýkoliv stránce, protože mně se hrozně líbila ta věta, že prostě ukázat na někoho, říct, hele, tenhle ten člověk stále nezištně něco dělá, aby to opravdu bylo vidět, jak je to. Jo? To znamená, že myslím si, že v té společnosti těch opravdových vzorů, kdy můžeme říci a ukázat na někoho, moc není. A já tě mám za takovej opravdu vzor. To znamená, myslím si, že ty jsi ten člověk, který by mohl nebo měl, nebo si jeden z nich opravdu erudovaný, který by mohl dětem něco vzkázat. A nebo i dospělákům v souvislosti s pohledem na děti. Takže? No, to je strašně těžký. Já no, vím, já vím. Já jsem se prostě vždycky jsem se držel toho, že strašně důležitý je vlastně si splnit ty svoje vlastní sny, naplnit ten svůj vlastní život, protože jedině potom dokážeme těm dětem vlastně dát skutečně kus sebe a hlavně šťastného člověka. Vždycky to je o tom, že často to řešíme při těch závodech, takový ty ambiciozní rodiče, který často vkládají vlastně takový ty velký očekávání do svých dětí a vkládají do nich něco, co sami oni nedokázali. Vlastně často je to odraz jako vlastní chyb. Člověk by se měl od tohle odprostit a uvědomit si, že dokud má ty děti zdraví, mají střechu nad hlavou, tak vlastně si vážit to druhýho. Já my s tím bojujem doma, nebo já jsem nikdy po svých klukách nechtěl, aby se z nich stali mistři světa, netlačím je do sportu, netlačím je prostě do věcí, aby jakoby, jak bych to řekl, vlastně neočekávám od nich to stejné, co jako dělám já, prostě pro mě je zásadní, aby byli šťastní. A to si myslím, že je ten základ vlastně najít takový ten vnitřní klid vlastně v tom směru, že když naplním ten svůj vlastní život, tak vlastně to pak automaticky se to hezky posílá dál a to si myslím, že většina těch lidí ze mě cítí takový ten optimismus, takovou tu energii, protože prostě i přesto, že jsem unavený nebo mě bolí hlava, tak to neznamená, že budu prostě, že toto okolí bude vnímat. Jako pro mě je důležitý tu stejnou energii vnímat z okolí a to je jako strašně fajn. Přesně, přesně tak. Jo, máš tam i palet. Jo, to je Jana. Máš tam i palet, to znamená, chápu to jako jednoznačný souhlas tohohle toho. Tome, my budeme sledovat tvůj Facebook. Kdyby náhodou se tam objevilo něco a budeme cítit, že bychom mohli být nápomocí a stát se součástí toho, dá se říct, kolotoče dobra, protože ty vlastně pácháš dobro a pácha dobro je to nejkrásnější, to, co může být. Takže když se budeme moct stát součástí kolotoče dobra, tak to bude skvělé.
Já děkuji nejprve tvé ženě, že opět tolerovala to, že jsme tě na hodinu vzali z toho, když ty jsi konečně doma. No a samozřejmě děkuji tobě, že jsi se stal součástí našeho povídání a snad budeš mít dobrý den a je vidět, že přece jenom, že jsi trochu unavený, ale to povídání, přesně jak jsi zmiňoval, bylo takové to hezké pohlazení na duši. Jo, to já jakoby za prvý děkuju moc za pozvání, díky jako tobě, Dave. Takže jo, mě ještě čeká, já mám dole rozdělaný, že musím udělat elektriku k tažnímu zařízení, musím opravit, že jsem to tam vyrval z dráty. Takže to tam půjdu dodělat, takže si mě stejně moc neužiju. Ne, ale jakoby je to, já si toho moc vážím a je fajn, že jsme tady mohli takhle strávit tu hodinku a myslím si, že se ze spousty jakoby, že se s většinou z vás prostě uvidíme zase na akcích a budeme to pěkně posílat dál. Já se jako přece jenom se vždycky cítím líp s těma pracovníma rukavicema v teplákách a řeším tam nějaký vzniklý průser na trati. To je pro mě, to jsem nejšťastnější. Dámy a pánové, to byl můj kamarád, úžasný člověk, triatlonista a člověk, kterého zná celé triatlonové a vůbec společenské prostředí v celé České republice, Tomáš Slavata. Tomáši, tak, krásný den vám všem a hlavně pevné zdraví a dobrou mysl. Díky moc, ale čau, ahoj. Čau. Děkuji, také, ahoj.